Tak, koukneme se ještě na ptačí pohled ze zora. Tyhle ty paže bych nechtěl, aby chodily nad vodu, ale chtěl bych, aby v téhletý pozici si byla mírně pod hladinou, mírně, a šly ty paže pod tou hladinou jenom vpřed, aby si tam nechodila dolů, jo? Tak tady ti čekají ty paže. To je právě to, co já nechci, já potřebuji dostat dopředu. Tady, jak se dokážeš dostat do správné pozice, tak ale kolenama seš hodně od sebe. A když se podíváme na tvůj první kop, tak nedotlačuješ nohy k sobě. Vidíme, co tady s druhým. Jo? Dobře, tady už seš na dohmatu, takže nevidíme. Nicméně teda, jak tady jsme. Tak. Pokud bych vzal tvoji linii těla, tak je takhle. Ty by si měla najet rovně. Co nejkratší cestou. Dohmat by si neměla takhle spotřebovávat, tak jak to je tady. Tak jak to je na té sakryš, tak jak to je na té stěně. Podívej se, co se tady odehrává. Jo, to by si měla narazit do zdi a jít pryč. A ne se tady dostat do tady té pozice. Hlava vyleze nahoru a stojí. A teď vlastně čekáš na ten spodek, který tam není. Takže se jenom odtlačuješ a neděláš nic. Ta hlava by měla jít hned uchem dolů, rotovat a podívat se dolů ke dnu už ve vytažení. Tak, aby ten pohyb té hlavy byl rychlej a aby si zabořovala vrchem dolů. Ne celou tou plochou, to znamená, ta hlava se podívá a pak tady ze zhora jdu dolů, tak aby se mi to celý vyrotovalo a nerozrážel jsem, ale aby ta horní část zajížděla pod tu hladinu a tohle tam bylo jakoby spodek, aby se tam měla co nejmenší plocha, to nevím nakreslit. Jde mi od tohleto rozražení. Od tohleto rozražení, co se tady teď odehraje. Protože nepracuješ s tou hlavou, ale celou tou plochou boku té hlavy, uchem, bradou, tváří, všem, co tam máš, rozrážíš tu vodu a tím si vytváříš odpor. Tak. Další. Jdeme na Klárku. Za mě je to hrozně široký. Tady. Ten zátah by mohl být tady a pod sebe. A ne takhle ze široka. Výjíždí ti to nahoru, nad hladinu. A víme, co tam máme za problém. Všimnej si toho, jak je teď rovina, jo? A všimni si, kam ti to jde. Jde ti to doleva. To znamená, ty jdeš sem, ty prostě vždycky tím zadkem chodíš do boku. Nejsi schopná udělat kotolovou obrátku v rovině. To znamená, ta hlava ti nejde rovně ke kolenům, aby ten zadek se stáčel rovně, ale ta hlava ti musí uhejbat mírně jakoby doprava. Tím ti ten zadek jde doleva. Vidíš, jak už si stočíš ramena, že máš v postavení v tomhletom vůči rovný stěně a to má za následek, že ti tam jde zadek do boku.
Teď nemáš dohmat nohama a rovnou odraz, ale ty máš dohmat nohama a ještě rotaci boků a teprve pak odraz. To, co jsme viděli. Proto ti to tady dlouho trvá. Dopadneš a až pak teprve odrážíš. Dopad, rotace, odraz. Mára, nádhenda, hezky vysoká poloha, to je dobrý. Paže by tady nemuseli chodit úplně dlaněma vzhůru. Bylo by lepší, kdyby jsme tam udrželi ne knihu až tak moc, ale udrželi víc palcovou hranu zavírat dovnitř a malíkovou tlačili ven. Jo. Tohleto, aby tam... A teď vlastně se dostáváš do té správné polohy. Teď si ve správné poloze. Když jsme byli takhle, tak by se mi to líbilo mnohem víc, než tak, jak to máš tady, předtím. Znamená, jdu nahoru, loktama jdu k sobě a chtěl bych, aby tam byla tahleta pozice. Ne tahleta. Jo? Teď jsi se rozhodla ještě pro tempo, jo? No, dobře. Je, jo, jdeš prsa, si říkal. Okay. Tak podívej se, jak nám dopadly ruce. Vím, že to je asi blbě vidět. To máme na výšku. Nedopadne nám totiž v rovině. A rovnáš to, že ti jde ta levá. Ještě, že už tam není to pravidlo, že by to muselo být vedle sebe. Za to by si byla risknutá. Tak nohy si neotlačilo od sebe, tím máš rozjetý. Ale je vidět, jak tam krásně prostě pracuješ tím spodkem, těma kolenama. Hlava těsně uhladěný. Tady ti vytvořilo co? Jo. Tam bylo díky tomu tempu, jak si ho měla tady blízko, tak si vlastně rozjela tu vodní hladinu, si se rozjela se a jak jsi to zastavila, tak celá ta voda pokračovala a ty jdeš hned aktivně proti ní. Proto to tady vytvoří tuhle obrovskou vlnu. Tenhle velký odpor. Nicméně je vidět, že prostě ty máš nízko hlavu, rovnou jdeš dolů, nic tě nezajímá, jo? Tady jdeš ještě možná maximálně do boku, ale hned ti jdou oči dolů, hlava dolů a už seš pod vodou. To je prostě perfektní. To je fakt super. To se mi na tobě líbí. Heidi. Heidi je rovně. Tak. A tohle je to, o čem jsem se bavil, jo, Heidi? Tady ti jdou nohy naprosto rovně a tohle je prostě obrátka na znaka. Tady máš paži, to by potřebovalo, aby to bylo víc v rovině, ale to je prostě znakařská obrátka a pak se tam kroutíš. Tady odraz je někde tady těch místech dole, tak, a ty jdeš takhle. Jo, teď jdeš sem. A teď to tady začneš takhle rovnat. To není ideální. Tak, co dělá Mára? Jo, Dany, vidíš to? Oproti Márovi, on je hezky na té malíkové hraně, nechodí až přehnaně. Třeba by ale dát blíž lokty, to jako jo, protože on je širokánský, prostě to tam nedostane. Dopad. Máro tam není ani dohmat tou levou. Se prsty takhle dotknou dlaň vůbec a už jdeš rovnou.
Teď asi taky nevyšlo. Tady to je to, o čem já se bavím. Ty tou hlavou prostě míříš nahoře a míříš s ní pohledem a očima sem. A tady prořezáváš. Tam prostě tyhle ty nohy potřebuji dostat pod tebe. A v tu chvíli tahle hlava může jít bokem rovnou dolů, protože už na to ty ramena budou mít tu rotaci. Tím, co to prostě nemůžeš. Ty tak dlouho jdeš hlavou od stěny, jenom kvůli tomu, že ti dobíhají ty nohy té stěně, tou dlouhou rotací. Proto tam seš tak dlouho. A proto mezi pažema herte to. Teď. Teď. 1,23 vteřiny. To je prostě v pytli, to musí být 0,6, 0,55, 0,6. A my jsme na 1,23. Mára. To je celý problém. Zase, jo, ta levá. Jenom jen tak šmátne po té stěně. Ty se musíš, a zase, pravá je už vyrotovaná a položená loktem. Takže my musíme na tu stěnu najíždět rovně tady a rovně odjíždět pryč. Nemůžeš být celá takhle ukloněná a tady takhle. A tady jenom šmátnout a hned jít pryč. Tohle to je chybně. A zase. Jo. Už nájezdu na tu obrátku nejsi srovnaná a pak uhneš. Tady už asi nebude nic novýho, já vám to tam pustím. To je dobrý. A rozjezd nohou. Jestliže rotuju tady doleva, tak tahle ta nahoře by měla jít sem a to vede dozadu pohybově. Takže jdeš jak nůžky. A teď to rovnáš. Tohle je ona, jo? Hejde, vidíš to tam, ty paže? To bych chtěl, aby tam bylo rovnou tohleto. Aby si pracovala jenom s tou dlaní směrem dolů, s tím přetočením. Ale ne to krčení a přitažení.